každý z nás vejde do nákupního centra. Rozsvítí se na něj ampliony, rozsvítí se na něj cinklátka. Za zvuku cinklátek prochází mezi výlohami a říká si, dneska jsem měl ale sprdele den. Teď, jenže pak se ozve, pokud si objednáte naše zboží za dvojnásobnou cenu, obdržíte druhé zdarma. Já moc jenom namluvám všechny ty dnesky hlášky. Ale jedna tady chybí, protože když člověk sem vleze, tak jako první si řekne... Watch my sins away. Pijte Turka. Pijte Turka. Pijte Turka.